Rok 2023 byl pro zdravotnictví jedním z úspěšných roků, ne-li neúspěšnějších. Je to proto, že jsme se po delší době nemuseli zabývat covidem, ale také proto, že jsme zahájili jednu z největších staveb v rámci Libereckého kraje, a to je Centrum urgentní medicíny v krajské nemocnici Liberec. Stavba za více než 3 miliardy korun bude trvat přes 3 roky a přesune se tam velká část odboru z nemocnice. My víme, že takovéto stavby jsou v jednotlivých nemocnicích potřeba, a i proto financujeme v každém roce některé akce v našich zdravotnických zařízení, tedy i v nemocnici v České Lípě, v MMN AS, což je Jilemnice a Semily. V každém případě zdravotnictví si zaslouží velkou péči a i proto budeme v podobných věcech pokračovat. Co bych chtěl říci pro rok 2024? Ideálně, ať se máme všichni dobře, ať jsme zdraví a nepotřebujeme zdravotní péči. Pokud ji ale budete potřebovat, jsme tady připraveni být pro vás.